Stejná Fredka, stejné auto. Moc se toho u mne v osobním životě za ty 4 roky nezměnilo. Jen dcerka, která mi kdysi darovala pro štěstí, mi trošku povyrostla. Ale to štěstíčko mi Fredečka nosí pořád. Mám ten náš region Razovitý, jak říká Jarek Nohavica, strašně rád a proto jsem se snažil ze všech sil co nejvíce pomoci. Práce hejtmana, to je někdy zábava, velký kus odpovědnosti a taky někdy mnoho starosti. Když hovořím o zábavě, tak to bylo především setkání s příjemnými lidmi, kteří v tomto regionu žijí. Zodpovědnost, ta z toho vyplývá u hejtmana, je to pocit zodpovědnosti za projekty, které realizuje kraj, je to pocit zodpovědnosti za bezpečnost v regionu, ale především, a to jsem si vzal za své, vytvořit co nejvíce pracovních míst v kraji, který prošel nelehkým obdobím. Tak zaplať pánbu v soukromí žádné velké změny. Děti vyrostly, dcera má za sebou 1. stupeň vysoké školy, ta menší už téměř maturuje, kluk pracuje, ale jinak všichni bydlíme stále spolu a máme se pořád stejně rádi. Takže bez rodiny bych to těžko zvládal. Já si myslím, že lidé potřebují 3 základní věci. Zdraví, práci a pocit bezpečí. Proto jsme také postavili několik integrovaných výjezdových center. Dnes se nacházíme na ostrově Jihu, kde vyrostlo jedno z největších, částkou 250 milionů korun. Se pod jednu střechu dostala městská policie, krajská záchranka a hasičský záchranný sbor Moravskoslezského kraje. Máme připravené projekty pro města, jako je Český Těšín či Jablunkov a jsem přesvědčen, že všechny okresy si zaslouží stejné zázemí pro složky integrovaného záchranného systému, jako má Opava či Třinecko. Naše letiště, které díky svým technickým parametrům může přijímat i ta největší nákladní letadla v rámci cargo přepravy. Už několikrát tady byl Ruslan či Mria. Je to obrovská výhoda v rámci průmyslové zóny, která je nedaleko od letištní plochy a která se rozvíjí, kam se půjdeme také podívat. No a já pevně věřím, že se nám podaří přivést ještě i další civilní dopravce, byť je to velmi složité, protože kdysi dávno, když já ještě nebyl hejtmanem, jsem nepřemýšlel, že jim budu. Naši předchůdci trošku zapomněli rozvíjet civilní provoz na letišti a Katovice, které jsou nedaleko od Moravskoslezského kraje, byť jsou v Polsku, to náležitě využili, ale už od podzimu budeme lítat z Ostravy do Milána na pravidelné lince, létáme Londýn, létáme Paříž, usilujeme o Amsterdam a Helsinki a já věřím, že se to povede. Zdejší kolejové napojení také pomáhá průmyslovému potenciálu regionu. Budoucnost letiště spočívá taktéž v nákladní dopravě a v současnosti jednáme s jedním z významných zahraničních investorů, kteří by na našich kolejích vybudovali železniční cargo. V blízkosti tohoto terminálu mělo vyrůst několik průmyslových hal, které by měly zaměstnat až 3,5 tisíce lidí. Pevně věřím, že i tato dopravní dostupnost z Ostravy na letiště Leoše Janáčka pomůže lidem při získávání nového zaměstnání. Příchodem nových investorů a také podporou podnikání se nám podařilo vyřešit problém v zaměstnanosti v oblastech, jako je Opavsko, Novojičínsko či Frýdecko místecko, ale pořád mám obrovskou starost o Bruntálsko či Karvinsko a je to pro mě obrovská výzva, abych i tam dokázal pomoci stejně jako ve Frýdku, Místku či Opavě. Jsem rád, že jedna z prvních investic, kterou jsem přivedl do Moravskoslezského kraje, je již před dokončením. V roce 2017 bude vytvořeno přímých 600 pracovních míst a do budoucna se počítá s rozšířením až na celkový počet 950. Kraj má celkem 2700 km cest, to je dost velké číslo a ty peníze, které se nám podařilo nakumulovat právě do údržby a rekonstrukce silniční sítě, tak si myslím, že jsou dneska vidět a vím, že to spoustu řidičům dělalo trable a rozčilovalo je to. Mě to také rozčilovalo, to vždycky děti se smály, když jsem říkal, že nějaký pitomec a hejtman tady rozkopal cestu. Právě se nacházíme na takzvané Mariánsko-horské, což je
důležité dopravní tepna v Ostravě a to se nám před 2 lety podařilo zrekonstruovat nákladem cirka 100 milionů korun. Byl to obrovský problém pro celou Ostravu, protože ta cesta ústí do křižovatky na vodárně, jak se tady u nás říká, a to je místo s největším dopravním zatížením v celém Moravskoslezském kraji. Svinovské mosty, to je další velká investice, která vlastně navazuje na křižovatku na vodárně. A tady to nebyla jenom rekonstrukce toho mostního objektu a samotné silnice, ale podařilo se vybudovat zejména velký přestupní terminál, což je věc, která už volala po tom, aby byla zrealizována, neboť ty původní Svinovské mosty si pamatuju ještě jako malý prcek, že jsme se chodili s taťkou dívat na stavbu a to je v podstatě 40 let. Zdraví není zboží. Já jsem přesvědčen, že základní zdravotní péči musí poskytnout stát, potažmo kraje. Odmítám proto privatizaci zdravotnických zařízení a jsem připraven pokračovat ve výstavbě nových pavilonů a nákupu nové zdravotnické techniky pro krajské nemocnice. I proto jsme ve Frýdku Místku postavili nový pavilon chirurgických oborů a například v Opavě novou internu a jsme připraveni pokračovat dál v rekonstrukcích našich zdravotnických zařízení. Zdravotně postižení si zaslouží stejnou kvalitu života jako my zdraví. Postavili jsme proto desítky podobných objektů, abychom zajistili sociální bydlení pro ty, kteří to nejvíce potřebují. Ne každé dítě má to štěstí, že může vyrůstat ve vlastní rodině. V Moravskoslezském kraji máme desítky pěstounských rodin a proto jsme zřídili toto nové centrum a poradnu pro pěstounské rodiny, které jsme otevřeli na začátku roku 2016. Sám člověk nic nezmůže. Je zapotřebí mít kolem sebe tým spolupracovníků, kteří mají tah na branku a na které se člověk může spolehnout v každém okamžiku. Jsem rád, že jsem je našel a patří jim obrovské poděkování za veškerou práci, kterou jsme společně udělali. Já jsem přesvědčen o tom, že není v Moravskoslezském kraji místo, kde by se lidem nelíbilo. A jak říká můj táta, tady se žije lépe než na světě.